Milí diváci, dnes tady můžeme přivítat dalšího hosta, jmenuje se Matyáš Valenta. Ahoj. Ahoj. Tak jak se ti líbí tady na festivalu Oty Hoffmana? Líbí se mi tady moc, já už jsem tady v Ostrově po třetí. Po čtvrtý. Po čtvrtý už. Ne, po třetí. Teď si nespomenu, ale líbí se tady mi tady moc. No, co ve škole? Zvládáš to ve škole, když máš třeba natáčení, teď jsi tady na festivale? Zvládám to, jak můžu. Samozřejmě někdy musím v té škole nebejt, že kvůli natáčení, ale zase si to na tom natáčení pak dodělávám všechny úkoly, což je docela náročný. No, tvoje sestra Anička tak říkala, že jste přijeli s filmem Ulice. A tak jaký to bylo natáčení Ulice? Když jste natáčeli vlastně seriál a teď je to z toho film? Tak bylo to super tím, že vlastně se to natáčelo tak jako film, protože seriál a film se točí různě. Ten seriál se točí daleko rychleji, protože vlastně tam je potřeba toho mít víc natočeného v kratší době. Takže na filmu uděláme takový 3 obrazy za den a u seriálu třeba 12. No, jak často natáčíš? Tak to je různý, to je podle toho, jak mě na tom natáčení chtějí, no, jak je tam v té dějové lince, třeba když František uteče, tak je tam hodně, a když se stane někde jinde něco jiného, tak je to zaměřený spíš na tu jinou dějovou linku a my tam moc nejsme. No a jakýmu filmu tady na festivalu fandíš? Tak samozřejmě Velký trojice, no. S kterou jsem přijel. A jinak já jsem koukal na tu tabuli, díval jsem se, viděl jsem, že je tam Kdo pak by se vlka bál, Ať žijí rytíři, myslím, že tam je taky. Ale já jsem žádnou z těchto těch pohádek ještě neviděl, takže nevím. Ale rád bych se na něco podíval. No a když takhle natáčíš často, vrátíme se ke škole, tak jaký máš třeba známky? Jestli teda to není tajemství. Ne, není. Známky mám docela dobrý, na to, že vlastně takhle často chybím, tak docela procházím s dobrýma známkama, ale zase o to je to těžší potom, když si musím ty úkoly dodělávat mimo školu. No a děláš třeba, když máš mezi natáčením čas, děláš si úkoly do školy? Musím. Musíš. No, když by si měl na výběr mezi českou pohádkou a cizí pohádkou, jakou by sis vybral? Tak to vůbec nevím. Musel bych asi nejdřív dostat scénáře těch pohádek, abych si to přečet a pak zhodnotil, která je lepší. No, tvůj nejoblíbenější úplně film nebo pohádka je jaký? Tak to bych musel dlouho přemýšlet, abych vám to řekl, ale líbí se mi filmy s Ivanem Trojanem. Tvoji spolužáci, tak fandí ti, drží ti palce. Já myslím, že moji spolužáci jsou vůči mně neutrální, protože já vlastně jsem s nima od první třídy, kdy jsem teprve začínal a vlastně tak se to neslo i s nima, že vlastně mě pořád berou jako normálního kluka. Tak to je dobrý. Takže to není nějak. No a když třeba jdeš takhle po ulici, tak poznávají ti lidi? Jo. Stává se mi to. Jo? A poprosí třeba o autogram nebo tak? Taky se to stává. No, teď potom, co jste uvedli ten film Ulice, tak jste tady měli autogramiádu a viděla jsem, že tam bylo strašně lidí. Tak jaký to je? No, je to úžasný pocit, když vidíte, kdo všechno před váma chce váš autogram. Je to úžasný pocit. Tak děkujeme ti moc za rozhovor. No a vy se můžete příště těšit, že tady budeme mít zase úžasného hosta.